chodilo prase. Jdete vidět, že jsem si ten sak se rychle vyndal a že jsem ho hnedka vyřešil. Proto ta zbraň je takhle výhodná. Vám můžu ukázat to proti kolegovi. Ty můžeš jenom posadit? Co? Ty zbraně člověk má u sebe tak rychle, aby prostě mohl překvapit tím stylem, že oni vidí, že ty zbraně nemám v ruce, ale využívám toho, aby ti rychle v ruce měl. A to je nosím tak, jak je mám. Protože tím stylem, když on jde a já jenom vyhodím a ty zbraně mám v ruce, je to ideální překvapení toho váleku. Akorát s tím mečem je to horší, víte co? Ne, dělám si stranu, protože s mečem, když se bojuje, tak jděte s mečem přímo. Ano. Jo? Takže, ukážeme vám povol. Jo? Lehej. Je to strašně jednoduchý, akorát nikdy to bolí, někdy ne. Tak. Teď vám ukážeme, kolega nebude mít zbraň. A je to klasická útok z krompáčovky. Je to taky zase toho, že já mám zbraň, tenhle člověk zbraň u sebe nemá. Žádnou. Nemám. Nic takového. Mám nějakou zbraň? Nemám. Kdo to řekl? To jsou ty křesťani, ty vidí a rádi lidi mrtví. Bacha na to. No? A funguje to tím stylem, že většinou, když vy vytáhnete někoho zbraň a jdete útok na něj, tak ten člověk se poleká a vlastně když se ruchne zádama, tak vy ho přímo seknete dozad. Takže uděláme to polekání. Já vytáhnu tu zbraň a takhle ho seknu přímo dozad. Ale doopravdy jo. A doopravdy, když se ten člověk nepoleká, tak má smůlu třeba ten útočník, třeba ne. Takže já jdu to, jen teď. A má zlomenou ruku. Na dvakrát. A teď si ho polohnu. No ještě ne! Váho! Kolik jste jich rozteplávali, prosím tě? Ty bude chránit. To je celý rok. Takže, tohle je krompáčovou, potom vám ukážeme bereček. To říkali, že náš jitra, že přijde, no, tak jsme na to asi vyskrali. Ale myslím si, že to máte takový. Takhle to je to super, ty vole, to jsou pustý, ne? No, něco takový. Většinou si ten člověk dopichuje, jo? A my nevíme, že tam za polu boje, aby jsme tak nepustili. Teď mám vám chci ukázat posílat. Já tam ten bordel. Neskutečný. Ale vaše staně se nevíme. Tam je parádní. Na něj se sekero. No, tam to bude parádní. Ale sekera! A pěkná! Jo! Teď? Když jich je to celé, to by mě to dodržilo. Musíme to rychle. Zase dělali. Zase dělali. Zase dělali. Zase dělali. Zase dělali. Zase dělali. Čer? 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 Čer?
Sekera. I tady rostou. Tak to je posílačka, jo? Líbí se vám? Jo! Dore, ještě jednou! Jo, takže jí nejdrou s mečem, jo? On to rozdělá. Dore, ještě jednou! Teď vám ukážu druhou posílačku. Meče, a oni rostou taky. Já budu mít zbraní. Jo. Teď to vám ukážu, jak odzbrojit člověka, když má proti sobě zbraň. A chce vás vlastně zabít. Můžu ukázat, že má buď zbraň, anebo ji nemá. Kdo z vás chce? No, on ji nemá, já ji mám. Vyber si. A mami, můžu ti ho vyzvat? No, víte, jo. Tuce. Tak jo. Já ji taky nemám. Tak ukážeš to ty? Chceš nebo odečíš ze zbraní? Je jedno, jak je velká zbraň, jo? To je nejdelší, co máme. Dobrá, tak já... Teď vám ukážeme, jak se bojuje třeba, když máte jenom tesa. To je můj? Já tě obučím teda. Dáme to po balu. Takhle vlastně zajistíte toho člověka, aby si udělal, protože máte jistotu, že tu zbraň máte na okrsku. A kdyby tak můžete si jít svůj kurně přijímat. Dobrá, takhle. Tady máte ruky, když se to tady odsahuje. Já se půjde rozluníška, Rozluníška zasní. O, tak já ho spíš povolím. Ekologické. Ne, pojď. Ukážu vám selfie. Selfie se to vede kvůli tomu, že se můžeme vyfotit. Je to jednoduchý útok. Teště vás, to nechceme na to. Tak vás fotit. Se vezme takového vykryjete, tak začnou za chvám. A když se můžeme fotit? Tak já uvedu na to. Nová, já to nechci. To je jeden útok. Teda děláme neradí. Naše to prochází z hlavou růza. To se jsem chtěl. Jinak, teď vám teda ukážem, jak to vypadá,
když válečník vlastně bojuje proti dvou lidem a je sám. Počkejte, jsem v kruhu, jsem v obklíčení a nevím, co se bude dít, jo. A ty kom záleží, kdo mě zapíchne. Většinou to bývá tak, že když se otočím na ní, tak mě chytím to, jo. Když se otočím na to, tak mě chytím ten. Takže musíte využít situaci toho, že někdo jde na vás, jo. A nejlepší je toho na toho bez toho štítu, jo. Takže já přijdu, takhle odkylu zbraně, takhle odkylu. A už se kterou s tím člověkem, když to zkusíte. Takže většinou to znamená, že on si píchne toho, tam budou píchne. Tak jo. Teď vám ještě můžeme ukázat, že to je Maťo, teď když něco pamatuje, co? Co? Je to od té doby, co dělám vikingy. Já jsem to říkal. Počkáme na kolegu, až se dojde, prosím. To možná si chtěl ještě napít, víte co, on je to těžký. Ale, zvláště do Jeruzaléma. Takhle je to výborná sedačka. Něco do ruky. Jo, to nemá. To bylo asi doingem. Ale jde. Teď vám ukážeme, jak se bojovalo se štítama. Je to tak, že já mám takto, když to nezavírám takhle, jo. Takhle, když to zavřu, tak to je jako řadová řada, že vedle mě jsou lidi a já nemůžu nic, tak jenom tou člověku přirazím se tomu a potom tady něco vrhneme jako mezi sebou a když to bývá, že toho člověka vyrazíte. Tak jdeme a kdyby ho otevřeme, otočíme se a zabijeme. Ano. A to je taktika muže proti muži. Já tu udělám chytu nohu. A tady. Paráda. Taktika přítem je, tak si udělám na Martina. Já útok s Martinem, Martin udělá útok, pojď. Uděláte tohle, já udělám tohle, takhle vyhnu, takhle seknu dozad a rovnou jde zátil. Takhle. Tam by byl hotové. Ano. A potom se já taktika, a tomu se říká taktika umbem, že vy přijdete a uděláte takhle, umbouchnete, zrazíte mu to umbo a ten šíp a byl srnete do hlavy. To radši rychle dělat nebudem, protože tady vidí kdo fakt zazval. Říká se, všechno je o tom, kdo co jak stihne, jak doma jaký štěstí. Ano. Jinak, tohle je malá ukázka. Ať budeme za skupinou rytokola, že jste se nás koupili. A ještě teď vezmeme děti.